Moji oba rodiče jsou chemici, máme tradici chemiků v rodině, takže jsem věděl, co konkrétně ta práce obnáší, že je zajímavá. Člověk může vlastně z ničeho stvořit v laboratoři cokoliv a to mě na tom fascinuje, takže asi proto jsem se stal chemikem. Jak vyrobit elektřinu ze slunce, uložit ji do chemických vazeb a následně ji uvolnit? Chemik Tomáš Slanina přistupuje k řešení této otázky originálním způsobem. Jedním z projektů, kterým se zabýváme, je možnost uchovávat sluneční energii do solárních baterií a potom je následně uvolňovat. Složité chemické procesy řídí pomocí obyčejného světla. Ty solární baterie, které se snažíme vyvinout, tak by mohly vyřešit problém s tím, že slunce nesvítí pořád, jeho intenzita kolísá v čase a my se snažíme tady tohle kolísání v čase vlastně vyrovnat tak, aby mohli produkovat elektrický proud konstantně. Když jsem se snažil navrhovat projekty, žádat si o granty, snažil jsem se právě jít nějakou svojí cestou a měl jsem strach nebo respekt z toho, jak to přijme odborná komunita, jestli se jim to bude zdát zajímavé, jestli nad tím nemávnou rukou a nepřejdou to jako něco, co je absolutně úplně zbytečné. Takže tam určitě jsem obavy měl z toho, jak to lidi přijmou, jestli se to bude líbit. Ale ten nápad tam pořád byl a v podstatě jsem nechtěl dělat nic jiného. Já jsem prostě to chtěl vyzkoušet. Na výzkum ukládání elektronů do chemických vazeb a vývoj molekulárních solárních baterií získal prestižní ERC Starting Grant. No, v tom, jak já chci dělat vědu, je důležité přicházet s těmi originálními myšlenkami a samozřejmě je těžké na ně přijít. Jediný způsob, jak mít dobrý nápad, je mít nápadů mnoho a z těch si potom vyselektovat ty, které jsou životaschopné na těch pracovat.